Dnes budou policisté přivoláni k loupežnému přepadení v lékárně. Má zbraň nebo nemá? Tady se vidím. Vědou k případu opuštěného kojence. Bylo odevřeno. A prostě tady dítě samotné. To je 105, prosím tě, pošli nám sem hospod, máme tady dítě, v bytě se nikdo nenalézá, prošli jsme ho. A nakonec si jejich pomoc vyžádá žena, která pohřešuje svého manžela. On je na vozičku, takže no, on potřebuje jako rychlý pomoc. Nebo no, tak jste ho neměl pouštět ten samotný, jo. Já jsem ho nepouštěla, on šel sám. Chcete mi říct, že dospělý člověk na vozičku potřebuje větší péči než jedno roční dítě, jo? Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Trest obecně prospěšných prací je jeden z alternativních trestů, neboť nahrazuje trest odnětí svobody. Lze jej uložit pouze za přečin a spočívá ve vykonávání prací k obecně prospěšným účelům. Ukládá se ve výměře od 50 do 300 hodin a odsouzený je povinen jej vykonat osobně a bezplatně ve svém volném čase, a to nejpozději do 2 let ode dne, kdy soud nařídil výkon. Dneska se cítím zpět v 15 letech. Jsi dáš jako takový ten status na sociálních sítích? Ne. Dnes se cítí na 15. Nedávám si ten status, ale vstal jsem z postele, podíval jsem se do zrcadla, uviděl jsem na tváři pupínek a říkám, jsem stále mlád. Jo, takhle, J-back. To jo, já myslel jako duševně, že jsi se cítil mlád, když jsi se viděl v zrcadle. Já budu dítě pořád. Tak jak vozím děti každý ráno do školky, tak malá. Červená stát, tata stát. Brgnezelná. Jeď. Není to dost, není ty děti. No. Delta 116, já 100. Delta 116 napřímu. 116, jeď mi neprodleně komunardu 55, opakuju komunardu 55, máme tady anonymní oznámení o přepadení zbraně. A ti rozumím, jdeme tam a vrst na vědomí. Přepadení se zbraní, to je tedy velmi troufalé. Delta 116 okamžitě výjíždí zasáhnout. Jak náročné bude ozbrojeného pachatele spacifikovat, zjistíme už za okamžik. Vidíš tam? Má zbraň nebo nemá? Já nic nevidím. Haló, policie, ukažte ruce na mě. Odhoďte tu zbraň, okamžitě, odhoďte tu zbraň. Tak, na zem, lehněte si na zem. Ruce dejte za záda. Co se týče přístupu, jestli nám záleží na tom, zda pachatel je muž nebo žena, tak v tomto případě nám na to vůbec nezáleželo. Byl to nebezpečný pachatel a my jsme situaci vyhodnotili tak, že jsme tuto osobu okamžitě spoutali a nehrálo roli, jakého je pohlaví. Jste v klidu? Už je to v pohodě. Chcete záchranku na místo? Ne, to je dobrý, děkuji. Fakt? Jak dlouho vás se jí držela? Jak nevím, to byla chvilinka, no paní, jsem běhla tak, s tou pistolí. Já vám jenom otočte se. No. Chvilinka teda, 2 minutky. No, nebylo to moc dlouho. Já jsem paní tady dala peníze, protože po mně chtěla peníze, tak jsem jí tady dala, co paní, tady bylo. Chtěla. Peníze chtěla? Peníze chtěla, no, tady vlastně jsem to vytáhla. Delta 100, takže... Delta 116. Slyším tě 116, a Delta 100. Prosím, takže na místě se opravdu nacházela starší žena, která měla v ruce zbraň, s kterou z největší pravděpodobností mířila tady na zaměstnankyni. Je to maketa, jo, ty zbraně. Kolega mi teďka akorát říká, že je to maketa zbraně. Paní je momentálně zajištěná, leží tady tak, na zemi. Tak, otočte se. Je to starší dáma. Dejte ruce pod... Nohy pod sebe. Tak, normálně, jako kdybyste si sedla teďka. Ve chvíli, kdy jsme zjistili, že se nejedná o skutečně pravou palnou zbraň, ale pouze o atrapu, tak vlastně pro nás to nemá žádný relevantní výsledek. Možná v soudním řízení to může mít nějakým způsobem polehčující okolnost. Máte u sebe nějaký doklady? Taky vás poprosím o doklady. Záchranku teda nechcete. Ne. Mám penízinku. Kde? Mám penízinku. Já tam nemusíte šát, já si to vyndám. Jo. Delta 116, poprosím mám karty, a tam občanku mám tady, ne. Mezi kartama. Slyším tě 116, povídej. Můžete mi říct, co to mělo znamenat tady?
Já jsem zoufalá. Co? Já jsem zoufalá. A proč jste zoufalá? Nemám peníze, nemám práci, manžel mě opustil. A co jste jako chtěla dělat v lékárně? Zajištěná osoba omezená je Siváková Silvie, narozená 9. Co? Jako myslíte, že tady jako má nějaký hory peněz, jo, v lékárně nebo co? Ne, tak to budu mít, tak to dám. Yes, mně v tu chvíli nenapadlo, co víc dělat, já... Co? Ne, já teďko dlužím nájem. No. Potřebovala jsem akutní peníze, nemám tady v Praze nikoho. No. Prvotní dojem vlastně, jak na nás pachatelka působila, jaký obrázek nám dávala, tak nám i bylo jasné, že s touto slečnou nebude asi úplně něco v pořádku, protože si vlastně za bílého dne vybrala ke svému loupežnému připadení lékárnu, kde určitě není taková finanční hotovost, která by nějakým způsobem vytáhla z její finanční tísně. Víte, čeho jste se dopustila? Loupežného přepadení. No, se zbraní. Kde jste tu zbraň vzala? Jste si koupila někde v hračkářství nebo něco, když je to maketa? Tohle je hračka od mých dětí. No. A máte to... děti? No. Mám dvě děti právě, že teďko... No to vypadá docela reálně, ta zbraň, ale takhle. No. Zavoláš sem výjezd na místo rovnou ještě? Jo, bylo jsem. No to vypadá docela reálně. Takže jste si toho vědoma, že jste tady paní mohla způsobit nějaký psychický potíže klidně, když jí tady ohrožujete zbraní. Pro vás je to maketa, ale pro ní ne, že jo? No, to je paráda. Nějakou chvíli se domů nedostanete. O děti se má kdo postarat? Právě, že ne. Právě, jak jsou velký? 7 a 9. 7 a 9. A jsou sami teďka doma? Ano. V tomto případě pro nás bylo zpestření, že nám pachatelka sdělila, že má doma dvě samotné děti, o které se momentálně nemá kdo postarat. Proto jsme byli nuceni vyrozumět operačního důstojníka, který zavolá na sociální správu a další policisty, kteří přijedou na místo a děti pohlídají. Vy máte ještě něco na té hlavě, když jste si takhle pěkně ještě vzal rukavice? Že máte takhle dole jinou barvu vlasů, než máte nahoře? Přeliv. Mám paruku. Máte paruku? Ano. To vás určitě nikdo nepozná. No, a já myslím, že máte novou hlavu udělanou. Pěkný. No, já myslím, že se budete smát jinak trošku na obvodním oddělení. Až vám řeknu sazbu, jaká vám za to hrozí. Když s tím vyjezdem? Tak já jdu dát do auta zatím, počkáš tady na ně, no. Já počkám tady s paní, no. Máš klíči dát. Klíče. Během toho, co kolega eskortoval zadrženou osobu do vozidla, já jsem vytěžil lékárnici a také jsem zůstával na místě z toho důvodu, kdyby náhodou došlo k nějakému pozdnímu šoku, tak aby zde nebyla sama. Tak, peněženku u sebe máte, tam máte všechny doklady. A ta kabelka ta tam zůstane pro výjezd, jo? Jo. Tak, teďka budete eskortovaná k nám na obvodní oddělení, během eskorty se budete chovat slušně, budete bát všeho, co vám řeknu, jo? Tak fajn, až přijde kolega, tak vyrazíme. Můžete mi říct, co vás to napadlo? Jako, proč lékárna? Lékárna je taková, že byla taková klidná, nechtěla jsem zase dělat nějaký velký rozruch, jako v bance nebo tak, no. Jo, ale ta banka už je složitější na plánování trošku, co? Určitě doporučujeme všem, kdo je obětí při loupežném připadení, aby nekladli odpor. S touto osobou jednali tak, že budou dbát jejich příkazů a nesnaží se tuto agresivní osobu nějakým způsobem sami spacifikovat nebo jí obrat o zbraň. Já jsem šla trošku dál od toho, než kde bydlím, abych nepotkala někoho známého a tak. Takže byste si to ještě naplánovala vlastně. Pani si to ještě naplánovala právě. Přitěžující, to bude tak osmička, no. Ale jako napadlo mě to tak nějak jako až tady možná. Jo. Žena tímto závažným trestným činem spečetila jak osud svůj, tak i osud svých dětí. Ty pravděpodobně skončí v náhradní péči a svou matku do doby, než budou dospělé, neuvidí. Policisté proto doporučují při jakékoliv těžké životní situaci nebo finanční tísni raději vyhledat pomoc psychologů nebo nejrůznějších institucí. To je jistě lepší volba, než děti okrást o hračku a jít s ní loupit do lékárny. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.